Dobrý den, v dnešním díle si představíme Strikefire pistoli Smith & Wesson MP9 M2.0. Model M2.0 je v podstatě vylepšená verze původní MP9. Ten nový model vznikl v roce 2017 a v podstatě reaguje na nějaké potřeby zákazníků a nějakou zpětnou vazbu a reference od těch soudobých uživatelů původní MP9. V zásadě jedná se o Strikefire pistoli, to znamená bez kladiva s přímoběžným úderníkem. V podstatě dnešní nejoblíbenější věc na tom služebním poli. Je to takový jako kdyby glokoid, kdy všichni ty výrobci se v podstatě dneska snaží ty služební pistole brát jedním střihem nebo reagovat na ty požadavky. S tím, že konkrétně ta verze M2.0 dostala několik vylepšení. Jednou z nich je jiný checkering nebo stippling s drsnění té rukojeti. Zase v té základní sadě jsou tady 4 výměnné hřbety, kterými je možné odladit tu rukojeť pro optimální úchop dle velikosti ruky. Ta pistole má přestavitelný tlačítko vypouštění zásobníku, má plně oboustranný vypouštění závěru. Tady ten konkrétní model je v pískové barvě FDE, má truglo mířidla, kde je to kombinace tritia a světlovodného vlákna, celokovový mířidla s hodně nízkým profilem. V podstatě další změny už jsou jako řádově technické, to znamená Smith & Wesson udělal celoocelový rám, nebo takovou celoocelovou vložku, kde ta přední část, která nese tu vývrlištu, je v podstatě vystužena ocelí, která prochází celým tím rámem, je v něm zalita a zároveň jako kdyby vede ten závěr. Co mě trošičku mrzí, je, že i přesto, že to je vlastně jako kdyby vylepšený model, tak nevím, proč tady neudělali lepší zdrsnění v té přední části. Ono tady je sice jako kdyby naznačený ve stejné struktuře, jak je vzadu, ale je poměrně krátký a pro to přední natahování to není úplně optimální. Ten závěr, jak je tady odlehčený nebo vybraný, tak je vlastně v těch místech toho natahování poměrně hladký. Takovým typickým znakem té MP9 moderní je to, že vlastně jazyčkovou pojistku, takovou, jakou má Glock v tom v jazyčku té spouště, která se vlastně zamačkává do té spouště, tak oni vyřešili tak, že udělali tu spoušť dělenou ze dvou částí. To znamená, ta spodní polovina spouště je na kloubu vůči té horní polovině. Myslím, že to jde dobře vidět. Takže automaticky vlastně, jak položíte ten prst, tak to odjišťujete. A je to takový, řekněme, méně otravný řešení vůči tomu řešení s tou samostatnou jazyčkovou pojistkou. Takže to vlastně ani v podstatě nevnímáte. Ta pistole má velmi dobrou ergonomii, hezky se s ní střílí, poměrně klidně se chová při střelbě. Zase jeden z požadavků, který oni se tady snažili splnit, většina požadavků v těch tendrech pro ozbrojený sbory je takový, aby ta pistole měla rozborku bez stisku spouště, bez reálné jistoty. Různí výrobci se s tím popasovali různě. Smith & Wesson v podstatě udělal podle mě takovou trošku nešťastnou věc, že on sice tu rozborku bez stisku spouště umožňuje, ale hrozně nešťastným způsobem, a to tak, že vlastně musíte natáhnout ten závěr do zadní polohy, zachytit ho na střelecké pohotovosti a nejlépe pomocí nějakého nástroje tady v té zásobníkové šachtě překlopit takovou páčku. Já tam vlastně bez nástroje nemám ani moc šanci dosáhnout, takže pro mě je daleko jednodušší tu ránu jistoty udělat a pak můžu pokračovat v té rozborce, nebo respektive ta rozborka tady funguje naopak, že v té zadní části musím přetočit ten záchyt. Když to dám dopředu, tak musím udělat tu ránu jistoty a teprve můžu stáhnout ten závěr. Oni vlastně to vymysleli tak, že vy jak to vystavíte na tu střeleckou pohotovost a otočíte tím rozborným segmentem, tak byste měli, nevím, jestli se nám to tady povede přiblížit, překlopit tady tu žlutě nabarvenou součástku, která vlastně sníží záchyt zápalníku, takže když ten závěr potom vrátíte dopředu, tak ten zápalník se vlastně ani nenatáhne a tím pádem tu pistoli můžete bezpečně rozebrat.
To znamená, i kdyby byl náboj v komoře, tak to vlastně nemůže vystřelit, protože během té rozborky nebude natažený spouštěvý mechanismus. Dále ta rozborka už probíhá poměrně tradičně, to znamená, vyjmeme vrtnou z pruhu a na jejím vodítku. To je naštěstí udělaný jako nerozebíratelný celek, kde ta pružina je předpružená, je tady plochá pružina. A následně standardně vyjmeme hlaveň se závěru. A tady vidíme vlastně ten přímoběžný zápalník, který má vůči konkurenci dost tvrdou spruhu, to znamená, ta pistole bude mít poměrně velikou bicí energii, takže spolehlivost odpalů zde bude hodně dobrá. Je tady standardní blokace toho zápalníku, kdy ten zápalník je zachycen vlastně tou blokací, pokud není plně stisknuta spoušť. Oproti třeba glockovskému řešení, které má částečně předepjatý ten zápalník a vlastně stiskem spouště se zápalník dopíná, tak ten Smith & Wesson má plně předepjatý zápalník, který je vlastně, pokud se natáhne závěr, je opravdu jako plně natažen a ta spoušť dělá jenom to, že snižuje jeho záchyt a tím ho vypouští. A to znamená, vy v té spoušti už ten zápalník nedopínáte, o to je tady vlastně lepší charakteristika té spouště, spoušť nemá tak velký odpor. Opětovná sborka, velice jednoduché, tradiční, vložíme hlaveň do závěru, zamčeme, vložíme vratnou spruhu, kterou opřeme do přední části závěru, natáhneme pružinu tak, aby jsme ji zachytili o to vybrání v té hlavní, nasuneme závěr na rám, natáhneme ji do zadní polohy, kde přetočíme ten hmatník. Můžeme si to ukázat takhle zpomaleně, že vlastně pokud si to natáhneme takhle na záchyt, jo, tak nyní bychom přetočili ten hmatník, vypustíme střeleckou pohotovost, pistole je složená, připravená. To celkový hodnocení za mě, myslím si, že je to relativně povedená pistole, která má poměrně slušnou ergonomii toho úchopu, má rozumně zdrsněnou tu rukojeť, že to opravdu jako dobře drží, zároveň to netlačí a neřeže. Má to dobře vyřešenou spoušť, ta spoušť má dobrou charakteristiku s relativně krátkým resetem a docela pěkně se to chová při střelbě, v základu hodně slušný mířidla, kombinace světlovodu Tritia, ta ergonomie vypouštění zásobníku i na mě, že mám poměrně malý ruce, tak bez změny uchopu je to bezproblémový. Líbí se mě trošičku nápad toho, že vlastně vystužili tu přední část rámu, která většinou bývá u těchto zbraní pouze plastová, a ta vývrlišta potom je taková, řekněme, plovoucí, takže ji vystužili to ocelí, to znamená, pokud tam použiju nějaký zaměřovač, laserový značkovač nebo něco takového, tak to bude přesnější nebo líp to bude samozřejmě držet nástřel, než u toho polymerového provedení nebo čistě polymerového provedení.